Mainstream neboli hlavní proud je populárním označením zejména v médiích. Do hlavního proudu patří konvenční televizní zábava, popová hudební scéna nebo třeba klasický tanec. Uvažování o genderu se zatím hlavnímu proudu převážně vyhýbá, a to jak ve školách, tak ve firmách či v rodině. Kdo smýšlí genderově, je v našich podmínkách považován za alternativního, zvláštního. Přitom naši genderovou identitu si jen těžko odmyslíme. Zažíváme různé situace. Jsme jinak vychováváni, jsou nám kupovány odlišné hračky a jsme směřováni do různých vzdělanostních i profesních oborů. Gender je tak jedním z hlavních směrů, který nás formuje. Gender mainstreaming nás nabádá, abychom si uvědomili, že různá opatření můžou mít různé důsledky pro muže a pro ženy. Představte si například, že posunete konec pracovní doby ze 4. hodiny na 5. Pro jaké zaměstnanecké skupiny to bude problém a proč? Jak tedy zavést gender mainstreaming ve firmě? Promýšlejte všechny plánované manažerské kroky s ohledem na důsledky pro každodenní životy mužů a žen. Vězte, že ne všechny benefity vítají ženy i muži stejnou měrou. Zmapujte například zájem žen o sportovní permanentky. Jsme různí. Lišíme se ve schopnostech, dovednostech, silných a slabých stránkách. Reagujeme totiž různými přístupy, a to i personalisticky a manažersky. V genderové rozmanitosti nespočívá problém, ale výhoda. Dobrý manažer, dobrá manažerka, ví, že podléháme rozdílné genderové socializaci. Dokáže s genderem efektivně a kreativně pracovat. Rozvíjí silné stránky jednotlivců. Zná potřeby svých zaměstnaných, mužů i žen, a nepřekvapí ho rozdíly. Uvědomuje si, že nejvýkonnější jsou týmy genderově smíšené a hlavně spokojené.